přichází doba vánočních svátků a s nimi je nerozlučně spojen pohled na betlémské dítě, jeho matku Marii a svatého Josefa. Mnoho z vás si jistě tento výjev vytvoří i u vás doma, když si postavíte betlém u stromečku. První výjevy v umění s tímto námětem můžeme nalézt už v raně křesťanském umění. I dál se potom tento výjev umění různě vyvíjel a rozšiřoval. Textovou předlohou k tomuto námětu jsou samozřejmě evangelia, především Matoušovo a Lukášovo. A obzvláště Lukáš samotné narození líčí velmi barvitě. V druhé kapitole 7. verše u Lukáše si můžeme přečíst. I porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro něj nenašlo místo pod střechou. Již evangelista Lukáš tedy spojil výjev betlémského dítěte s hvězdou, která pastýřům označovala místo, kam se mají vydat, s uložením Ježíška do jeslí. Ten velmi oblíbený a známý motiv osla a volka, kteří doprovází malého Ježíška v jeslích, je pak spojen s textem pseudo-Matoušova evangelia, které můžeme snad datovat do 7. nebo 8. století. V tomto textu se můžeme dočíst. Anděl sestoupil a vešel do tmavé jeskyni, jež se rozzářila. Třetího dne Maria opustila jeskyni a odešla do chléva a položila dítě do jeslí a vůl a osel se mu klanili. Umělecká vyobrazení narození Krista můžeme nalézt v celé historii výtvarného umění. Já bych vás ale dnes ráda seznámila s trošku jiným pohledem na betlémské dítě. Díky františkánským legendám se nám totiž ve výtvarném umění otvírá ještě jiný pohled na jesle a na svatou rodinu. Františkánské legendy k roku 1223 hovoří o tom, že svatý František se vydal vánoční svátky slavit do italského města Greccio, nedaleko Rieti. Cestoval tam se svým přítelem Giovannim Velitou a rozhodl se, že jednou ty vánoční svátky oslaví trošku jinak. Dohodl se se svým přítelem Giovannim, že si připraví půlnoční mši v nedaleké jeskyni, ale to prostředí určitým způsobem vyzdobí. Svatý František do té jeskyně dovezl malé jesle, nechal tam přinést slámu a dokonce i přivést oslíka s volkem. Společně pak s místními obyvateli a s bratry Františkány z okolí slavili půlnoční mši. Tak nás o tom aspoň zpravuje legenda Major, životopis svatého Františka od svatého Bonaventury. Giovanni Velita pak svědčil o tom, že v připravených jeslích se zjevilo skutečné betlémské dítě a svatý František jej choval. Příběh jsem vám vyprávěla o obrazu jednoho ze současných umělců, Piera Casentiniho. Jehož umělecké dílo tento příběh líčí velmi názorně. Máme zde svatého Františka, který drží dítě, kněze, který stojí opodál, i přihlížející lid. Jak se ale na toto téma dívalo staré umění? Jak ho umělci zpracovávali na konci středověku anebo v renesančním umění? V samotném Greccio, kde se měla odehrát ona půlnoční mše s instalací Betléma od svatého Františka, nám neznámý autor, který je označovaný Maestro di Narni, zachoval nástěnou fresku. Maestro di Narni se mu říká podle nedalekého města Narni. Na této fresce můžeme vidět v levé části svatého Františka, který drží v rukou právě malého Ježíška, kterého ukládá do jesliček. Napravo od něj potom je kněz, který slouží mši,
a opět přihlížející dav, nebo pár přihlížejících osob. V červeném je tam pravděpodobně vyobrazen Františkův přítel Giovanni Velita. Na druhé straně fresce, na pravé straně, vidíme samotnou svatou rodinu. Panu Marii, která kojí malého Ježíška. Ježíšek je nápadně podobný tomu, kterého svatý František ukládá do jeslí. Je to nenápadná připomínka toho, že se v italském Greču zjevilo skutečné betlémské dítě. Celá scéna svaté rodiny je samozřejmě doplněna odpočívajícím Josefem. Maestro di Narni v Greču zobrazil tedy samotný legendický příběh, ale i ten biblický předobraz, na který legenda navazovala. Z výjevy legend svatého Františka je asi nejvíce spojován italský umělec Giotto di Bondone. Umělec, který stál na pomezí středověku a renesance. Svá umělecká díla již doplňoval architektonickými motivy, snažil se vystavit prostor v těch svých scénách. Do tváří jednotlivých lidí se snažil vtisknout určitý výraz, nějaké rozpoložení. Právě Giottovým dílem je legendický cyklus freskových maleb v horním kostele svatého Františka v Assisi. A i zde můžeme nalézt výjev svatého Františka, který ukládá malé dítě do jeslí. Tentokrát je však scéna zachycena v liturgickém prostoru, konkrétně v presbytáři, tedy v kněžišti. Svatý František opět ukládá dítě do jeslí, na pravé straně kněz slouží mši, ale protože se nacházíme v presbytáři, celé scéně přihlíží pouze muži, zpěvem to doprovázejí další františkáni a ženy spoza stěny přihlížejí tomu, co se v tom místě děje. I zde samozřejmě máme volka s oslíkem, i když se nacházíme v kostele. Ti ještě více prostoru dostali na malbě Benoza Gozoliho v kostele svatého Františka v klášteře Montefalco. Krásná architektura, která se rozpíná nad celým výjevem, nám už dává tušit, že se nacházíme v éře renesančního umění v polovině 15. století. Přehled uměleckých děl, která se vztahují k výjevu svatého Františka a jeslím v Betlémě, bych ale chtěla zakončit dílem, které je mně asi nejmilejší. Dílem Ludovika Caracciho. Ten se již vzdal legendického popisu toho, co se v Greču událo. Již zde nemáme kněze, který slouží mši, nemáme zde jesle, volka s oslíkem, ani přihlížející lid. Ludovico Caracci, umělec, který stál na počátku italské barokní malby, nám zobrazuje pouze svatého Františka, jak drží v rukou malého Ježíška. On si za námět nevybral tu samotnou legendu. Vybral si to svědectví Giovanniho Velity o tom, jak se svatému Františkovi zjevil samotný malý Ježíšek. Na obraze tedy vidíme modlitbu svatého Františka, vidíme mystické vytržení a připomínku toho, co v legendách tak často nacházíme, Františkovu lásku ke Kristu. Ludovico Caracci, tedy středověký námět, přetvořil pro potřeby počínajícího barokního umění. Motiv stavění jesliček svatým Františkem není ve výtvarném umění příliš častý. Nenalezneme ho v každém cyklu svatého Františka. I přesto nám vlastně ale popisuje a vysvětluje činnost, kterou my díky svatému Františku nadále rozvíjíme až do dnešních dní.